Čus lidi, vítejte u dalšího týdenního vlogu. Dneska máme pondělí. Já jsem dneska dotočil vlastně ten úvod a konec k tomu Shelbymu a začal jsem se střihem, ale ještě to bohužel nemám hotový. Teď jsem to musel ukončit, protože to fakt nešlo. Protože ten záznam té stavby jsem měl asi na tři klipy. A celkem to mělo přes 30 minut, přičemž ten poslední, ten, kde byla ta druhá půlka vlastně té stavby, tak měl přes 26 minut. A špatně se mi to střílel, nějak jsem to zkoušel prostříhat, budu to ještě dodělávat ještě zítra. A hlavně bych to stejně dneska ani nedokončil, protože jsem si přes víkend samozřejmě naskenoval ty časopisy. Akorát jsem si ty obrázky ještě neupravil, takže smích je tam stejně, to editu stejně nedal, takže samozřejmě byla tam ta klíčenka. Jo, tady je. Je teda úplně jiná, než měla být, jak už jsem říkal, že přišla kovová, že takhle vypadá. Tady máte vlastně logo té Kobry a tady máte vlastně napsáno Shelby GT500. Je fakt hezká, jako povedla se, ale vůbec nevadí teda, že to není ta samá, co měla být. Já jsem to původně už chtěl vám ukazovat, jo, už to točím po několikátý, takže doufám, že už to dneska bude tak, abych to mohl sestřihat a upravit tady tu část tohle vlogu. Takže tady v té stavbě, já už jsem to psal na Facebooku, tam se dávaly ty fotky, takže tady se vlastně zamontovalo to listový pevě, potom se z toho zkompletovali a vlastně umístili na ten podvozek, na tu nápravu, a pak se tam vlastně umístil ten tlumič a pak jsme tam zkoušeli umístit tu brzdu kotoučovou. Pak samozřejmě přijdou zase čtyři čísla, tam bude zase dokončení vlastně toho kola, zase ten typický, že zase nagřejeme tu pneumatiku, nacpeme to na ten ráfek a bude tam vlastně šroub, který to přimontujeme a přijde tam ten zlatý hřeb a to je vlastně ta poklice s tím logem a pak tam vlastně bude ten podběh. No a pak zase se přesuneme vlastně na druhou stranu té nápravy a budeme vlastně na té pravé straně dělat úplně to samé, co teďka bylo v té stavbě, takže zase to listový pejo, zase ten tlumič a zase si tam budeme zkoušet tu brzdu. Tak, to bylo k té stavbě. K plánům, co plánuji, jsem vám sdělil tady na bytě, jo, a takovýhle věci, jo, že konečně tady douklidím, protože jsem zase uklízel tím stylem, že zase přesunul jsem věci do ty, co jsem nepotřeboval v ložnici, tak jsem přesunul zase do špajzy, takže je to přesun z jednoho místa na druhého, takže všichni to znáte. Tak, zase jsem se tady píchnul, takže zase jsem se tady propích, že jsem to ještě pořádně neuklidil, jo. Jsem se vyautoval teďka, že jsem pořádně neuklidil, takže budu to ještě dělat tady ten víkend, na to teda stihnu, aby tady konečně malá Daisinka mohla bejt, jo. Pak zase přijde ten Artu, to zase konečně do čísla 20, takže tam je těch 5 čísel. Já samozřejmě jsem vám říkal, že ty čísla zase budu dělat, že do toho 20. čísla to zase bude vycházet po dvou, takže to máte na 3 díly, jo. Nevím teda, kdy přijde, a pak zajímavé věci budu dělat, jo, nějaký videa, další věci, co jsem vám říkal, jo, ale dneska už asi nic točit nebudu, protože mě ještě z toho stříhání, který jsem dělal teďka přes 2 hodiny, strašně bolejí oči, jo. Takže myslím, že bych to dneska i výjimečně ukončil dřív, jo, a já se s váma uvidím zítra. Tak, dneska máme úterý, já jsem teďka konečně dostříhal toho Shelbyho, teda jako s tou stavbou jsem, jak jsem měl včera prostříhanou, tak s tou jsem moc toho nedělal, jenom pár věcí. Nakonec jsem skončil teda na nějakých 24 a půl minuty a něco, takže chápu, je to kapánek delší, než jsem s tím počítal, ale bohužel s tím nešlo, jsem si vzal i manuál, abych si prošel ty kroky, jo.
něco jsem vám teda tam záměrně nechal, jsem si říkal, hele, přece nebudu působit jako super, jako k tému to jde, jo, aby tam byly věty, co se vám myslí, že se vám ten tlumič bude rozpadovat, vám to padat, jo, jako já teda ty opravdový fatality, který jsem se tam dopustil, což by jako bylo úplně za stejnosti, tak ty jsem samozřejmě vystřihnul. Ale stejně je to jedno, protože ve finále ke konci videa jsem se tam krásně pipích prostě, jsem to tam na sebe prostě naprášil, vyautoval jsem se, takže vy přesně budete vědět, co jsem tam udělal. Tak, klíčenku jsem vám ukazoval včera, jak jsem říkal, tak tady vidíte, že vlastně co je, to jsme tam udělali, takže potom bude to zadní kolo levý a bude vlastně to samé, co jsme dělali na té pravé straně. To už nám doufám bude líp a budou už čtyři, jak už jsem říkal včera, už budou čtyři čísla vidí zásilce, ale já jsem se rozhodl, že prostě tu zásilku rozdělím. Měl jsem to v plánu, jak jsem říkal včera, že vám udělám porovnávání s tím elementem, ale nakonec jsem, jak jsem říkal včera, jsem se rozhodl, že to dělat nebudu. Místo toho, až budeme v polovině tohohle modelu, tak v polovině Shelby, tady tohohle modelu Shelby, tak si připomeneme všechny díly, kam jsme došli, abyste to viděli, kdo třeba ještě ten model ještě nemá. Tak vím, že to nebude žádná hitparáda, tady to, co jsem předvedl, jo. Já jsem za to na sebe naštvaný, protože původně jsem to takhle nový dělat nechtěl, ale zase nemůžu to úplně prostříhat tak, aby jste z toho něco měli. Naštěstí ten editor trošku vyřeší, je tam ta hudba, takže koukatelný to bude. Neočekávám za tohle video nějakou převratnou sledovanost, protože pochopitelně těch dílů tam samozřejmě není tolik, jo. Takže pochopím to. Ještě mám pro vás dobrou zprávu, včera jsem ještě psal na ten 3D tisk kvůli tomu Ironmanovi, jak pro vás připravu, tak dneska mi odepsal pán, byly tam menší nesrovnalosti s tím dílem a hlavně my jsme se nepochopili, na co to chci. Takže teď jsem poslal jiný návrh, dokonce i s obrázkem, co to je za díl, kam to bude pasovat, aby měl představu, protože mi řekne, že ten díl by nebyl moc hezký, ale vzhledem k tomu, že ten díl bude nějaká součástka, která bude ve finále potom, když se ten Ironman smontuje, tak bude uvnitř, takže to nemá cenu řešit nějakou estetiku, mě jde spíš jenom o tu funkčnost. Takže buď se domluvíme, že uděláme ten poslední návrh, co jsem poslal, anebo že teda uděláme teda oba a já si následně, až budu připravovat pro vás tu modifikaci, tak si vyberu, kterou tu modifikaci tam umístím a to udělám, na to vám to speciální video v tomto bonus videu. A potom, když bude se kompletovat ta pravá noha, tak samozřejmě už to tam dám během části stavby. Nebudu vám vysvětlovat, co to je, jo. Ako já teda jsem slevil, napsal jsem pánovi, že teda asi ve zlatý to dělat nebudu, protože cena by byla značná, asi za kus kolem 500 korun, takže jsem usoudil, že mi stačí nějaká obyčejná, nejlevnější černá barva toho, prostě té součástky, jo. Asi vzhledem k tomu, když jsem mu poslal obrázek, jak to tam bude zabudovaný, tak asi eventuálně asi by mi to možná navrh i sám, ale lepší to takhle specifikovat, jo. Zásilkovna je kolem 70 Kč, takže věřím tomu, že ta cena zase nebude tak markantní, jo. Abyste věděli, že něco připravuju k tomu bonus videu. No a bohužel mě vadí, že bohužel ta další modifikace, což je ten obloukový reaktor, ta bohužel je v současné době vyprodaná, protože oni měli jenom limitovaný počet, ale měli by prej zase, až o to je zase velký zájem, tak by zase měli být skladem, ale nevím kdy, protože zatím to tam na stránkách, co jsem koukal, tak zatím to nemají. Ale určitě o týhle budu uvažovat, protože ten oblokový reaktor u toho Ironmana mě velmi, velmi zklamal. Na to, že ten model stojí ve finále po složení, má hodnotu těch 23 tisíc, tak tohle byla jedna z menších jako nelibostí, co se mi na tom modelu jako nelíbí. Tak, samozřejmě plánuju, když by se ušel, by ho objevili časem taky nějaké zajímavé modifikace,
víte, kdo z vás to skládá, víte, že třeba většinou u těch modelů aut se objevují třeba kobečky, jo, nějaký, já nevím, dekorace nebo takovýhle věci, spíš jako esteticky, než aby jako to mělo nějakou funkčnost, tak je třeba nelíbí se mi čelounění sedačky, tak si tam dám jiný, nelíbí se mi obložení toho auta jako interiéru, dám si tam taky jiný. Oni víc řeší ty klub modelářů tu realističnost, jo? Že to nebude, že to bude fakt jako pěkný. Tak, to by bylo k tomu, plány, co budu dělat, jsem vám říkal, takže já si myslím, že pro dnešek by to mohlo být všechno, protože nic nového nemám, takže pro dnešek je to vše. Já se s váma uvidím zítra. Tak, dneska máme středu, dneska jenom rychle, jenom stručně, já jsem se k tomu dostal až teď, protože teď jsem vlastně odpovídal na mail zase tomu pánovi v té firmě, kde mi budou dělat tu modifikaci do toho Ironmana, do toho kolenního kloubu, ta se musí vytisknout. Bohužel u těch stažených jaksi verzí vlastně se vyskytly zase nějaký problémy, takže já jsem mu odepisoval, jak jsem to řešil, tak bohužel zase i ten druhý návrh rovněž tam zase nesedí, prostě nesedí tam ten rozměr nějak, jako, že by seděli, tomu pánovi se nezdají ty rozměry. Tak já jsem samozřejmě kontaktoval na těch stránkách, odtud jsem to stahoval, musel jsem si teda udělat registraci a dopsal jsem komentář tomu pánovi, tomu jakoby tvůrci toho návrhu, jestli by mi nemohl nějak, že si to nechávám tisknout a že mi tam, je tam nějak nesedí ty rozměry, jsou nějaký sporný, jestli by nebyl hodnej a jestli by mi jako nedal, nenapsal mi je přesně, jestli sedí, jestli by mi jako nepotvrdil ty rozměry toho daného dílu. Nicméně já jsem si tady vzal ten díl vlastně té nohy, jak levou a pravou, tak jsem to nějak měřil, kde to asi přibližně bude a nějak mi to jako vyšlo, že by to tak ty rozměry, že by jako by měly odpovídat, ale definitivně to budu řešit, až mi vlastně z těch stránek odepíšou, že to sedí. Tak, to je k tomu. Koukal jsem teďka na stránky dědoles.cz, jestli znáte, běží ta reklama s těma křečkama, to veselý oblečení, mají tam úplně všechno, oblečení až k prádu, k ponožkám, tak jsem, říkám, že uvažuji o tom, že bych si nějaký kousky koupil, jo. Mám ponožek, mám málo, jo, a mám málo i trenek, takže bych si něco dokoupil, jo. To prádlo bych si koupil. Takže a ty ponožky, takže teď tam běží, že mají 80% slevu, jo, mají tam fakt pěkný kousky, kdo má, já takový ty, já jsem taky na to už teďka poslední dobou mám pocit, že už trošku dětinštím, protože se mi strašně líbí obrázkový potisky na oblečení a prostě i na ponožkách, na prádle, prostě se mi to strašně líbí, taky veselý, oproti té nudy, že to je taky to jednostranný, že to je taky prostě veselý, člověk si přijde trošku mladší, když to nosí, no, je to takové infantilní, no, takže kdo by měl zájem, jo, samozřejmě, jestli něco tam objednám, tak jako ponožky, nebo tak, jako, tak bych to ukázal, jo, a podívali bychom se na to. A možná do budoucnu bych se zkusil, když se mi ten YouTube podaří, že bych třeba tady s těma lema firmama se pokusil taky o nějakou spolupráci, jo, že by pro vás měl nějakou nabídku nebo takhle, ale zatím z hlediska toho, že nejsem na tom tak dobře, jako třeba pan Steak, takže zatím na ty spolupráce mohu tak říkajíc zapomenout. Pokud budou nějaký spolupráce těch modelů, což bych byl osobně rád, že by konečně bylo nějaký to video, dneska, když na to nezapomenu, tak dneska pošlu na YouTube to video s tou stavbou. Jo, doufám, že to vyjde a že s tím YouTube nebude mít žádný problémy, i když počítám, že tam bude zase ta hudba, ale myslím si, že by se vám to mohlo líbit, protože sice je to kapánek delší, než jsem chtěl, jak jsem říkal včera, ale je tam vidět hlavně ta část, jak se mi nedezilo jako spojení vlastně toho nosníku. Abyste viděli, že to není, já jsem to původně chtěl hodně prostříhat, ale řekl jsem si, že zase nemůžu za sebe jít takovej, že to bude vidět a říkám si, hele, tam se to taky někomu mohlo nedařit, tak abyste si nemysleli, že jsem nějaký strašný profík, takže prostě jsem to tam nechal a myslím si, že to bude dobrý, že se vám ty videa líbí, to hlavně to Shelby. Není to zase nějaká tutovka, bylo tam plno komplikací, jo.
Těším se na ten další díl, jak jsem říkal, že vám ty dva díly vlastně rozdělím, jak tam bude vlastně to zadní kolo s tím podběhem a vlastně to samé, co jsme dělali teď ale na té pravé straně, že to rozdělím, ono se to bude točit líp a hlavně to chci z toho důvodu, že se to bude líp točit, protože původně jsem počítal s tím, že bych vám udělal nějakou, jakoby, jak jsem říkal včera, že bych vám udělal vlastně porovnávačku s Ironmanem a nakonec jsem se teda rozhodl, že ji dělat nebudu, ale že až budeme v polovině toho Shelbyho, že si ty divy jako připomeneme, kam jsme jako došli. Tak, no k tomu ještě přijde ten Arthur, na toho se těšte, ale ten, jak jsem říkal, tady zase tu zásilku rozdělím, teď to říkám dopředu, ako já v tom videu nebudu říkat, že jsem ji rozdělil v té stavbě. To vám napíšu do toho popisku k tomu videu, že jsem tu zásilku vlastně rozdělil. Tak. Pak teda ještě musím reagovat, teda sliboval jsem, že už to řešit nebudu, ale prostě chtěl jsem teďka natočit nějaký 20 faktů nebo nějaký video na pana Zelenského, hodně jako toho ukrajinského prezidenta, protože je to velmi zajímavý člověk. A s velmi zajímavým prostě vystupováním a tady to, je to bývalý herec vlastně, ještě teď se zjistilo, že je to vlastně vystudovaný právník, takže mu všichni vynadávali, že on ničemu nerozumí. Jako je to zajímavý život, má vzdělání, jo. Je to vlastně žid, takže což je vlastně paradoxní, že vlastně na Ukrajině jsou údajně nacisti a fašouni. Takže je paradoxní, že si tam v tom Kyjevě zvolili teda židovského prezidenta, jako, což je opravdu paradoxní a nemá to logiku, kdyby to tak bylo. A takže si říkám, že bych mohl udělat na něj 20 faktů na něj a hlavně občas tam něco vyzvihnout, protože on se teďka stal v nějaký, jakoby, že se dělala nějaká anketa o největší sex symbol pro ženy a vyšel právě on. A tím pádem každá žena by ho chtěla mít v posteli a oni vlastně udělali, jeden vlastně takový designer navrhnul ložní prádlo jako povlečení, že na tom polštáři je bílý a na tom polštáři je vlastně podobizna Zelenského. Jo, že to vypadá zajímavě, jo. A že hlavně se dokonce uvažuje, že by ho příště chtěli jako dát jako hosta, nebo že by byl jako osobnost na další předávání Oscarů. Jako dneska pro dnešek všechno a já se vám ozvu zítra. Tak, dneska máme čtvrtek. Já jsem se před chvílí vrátil, že my jsme teďka v bajáku měli domovní schůzi nájemníků. Řešili jsme tam důležité věci, jako to, protože my jsme jich v rámci, protože byl covid, tak jsme jich vlastně 2 roky žádnou schůzi neměli, takže tohle to byla první schůze po těch 2 letech. Jo. Dokonce jsme volili i delegáty. Jo. Většinou, když jsme tam už byli napsaný jména, my jsme mohli napsat, koho jsme chtěli, ale my jsme neměli nikoho, tak jsme vesměs složili ten lístek a hodili jsme ho do té urny. Takže máme odvoleno. A řešili jsme další věci, jako co se dělo, co jsme dělali minulý rok a tak. To snad nevím, kdo zná tady ty schůze výroční na tom bajáku, tak všichni ví, o co přesně jde. Tak, no a tak, no. Takže to jsem dneska dělal. Teďka ještě naskenuju nějaký papíry z té schůze a jinak už nic dělat nebudu. Akorát včera jsem to trošku přehnal vůči tím prousákům, co věří tím ruským žvástům. No, myslím si, že nebylo to úplně korektní, ale prostě mě to silně připomnělo ten film Pelíšky, tak jsem prostě musel zareagovat, protože tohle to, co předvedli v tom Buči, nebo jak se tam jmenuje, tak to už nejde změnit, jo, a nejde říct, že se to nestalo, jo. Ale chápu, že někteří lidé řeknou, to je fake news, oni si to Ukrajinci udělali sami a takový podobný sračky. Ale tohle to už se prostě, to prostě nejde před tím zavěr oči. Jsem trošku odbočil, ale myslím si, že jsem to řekl velmi korektně a nemusím se, co jsem teďka řekl, nemusím se to stydět. Jo, a objednal jsem si pár ponožek z Dědoles.cz. No, takový ty s kočičkama, no, já poslední dobou mám takovou infantilní náladu, no, takže
Ten si asi 5 nebo 6 pájů koupil, no. A objednal. Ale fakt takový hezký. Jsou takový uny. Jakože to můžou nosit ženský i chlapy. No. Ale jsou prostě takové hezké s obrázkami veselé ponožky s kočičkama. Nejvíc se mi líbí jedny. Kočka ve vesmíru. A jenom k tomu, že mám já ten Startek a minule, jak mi odešel, víte, ten kocour. A já jsem mu říkal, že to je můj Space Cat, protože on miloval ten pořad. My jsme spolu koukali na Startekový filmy a různý sci-fi a tady to, a on to měl rád. I když on je pravda, že kdybych se s ním koukal na tančící bajušky, tak jemu by to bylo úplně jedno, koukal by se stejně. Ale prostě byl to můj Space Cat, takže aspoň mám ho teďka na ponožkách. Jo. Tak to je taková krátká vsuvka. A samozřejmě dělám ty modely, takže zase řešíme ten díl k tomu Ironmanovi. Já jsem vám to včera říkal, zatím se mi ještě nikdo na té stránce neozval. Já navrhuji, že zkusím se teda s tím pánem domluvit, že bych tam teda přijel, jo, vzal tu levou nohu kompletní a pán by se na to podíval a zkusil by to nějak změřit třeba přímo v té noze, aby ty díly trošku poopravil. Jo, takže to je k tomu. Akorát mě teda ještě mezí ta modifikace na ten obloukový reaktor, že je neustále vyprodaná, ale co se dá dělat? No. No, tak já si myslím, že by to pro dnešek mohlo být všechno a já se vám ozvu zítra. Tak, dneska máme pátek. Já jsem se k tomu bohužel dostal až teď, protože ještě jsem, jak jsem přišel z práce, tak jsem ještě řešil vlastně ten problém, jak jsem vám říkal, že pro vás připravuju tento bonusový video s tím Ironmanem, s tou opojou té nohy, že je tam nějaký problém v tom programování, v tom návrhu, aby mi to mohli vytisknout, že nějak se jim nezdají ty rozměry, tak jsem zkusil napsat kolegovi, teda youtuberovi, který jak ho sleduju, který vlastně začal se stavbou toho Ironmana úplně téměř říkajíc od začátku. On má, tuším, uživatelský jméno Steel Nerd NCD, nevím přesně, možná jsem to sklonil, když tak se omlouvám. Tak on právě ukazoval tady ten mod a já jsem prostě jsem mu napsal do komentářů k tomu dílu, kde to ukazoval, jestli by mi nějak s tím nemohl pojadit, popsal jsem mu tu situaci, že prostě se tam tohle vyskytlo, když jsem si to nechal vytěžit tady ty návrhy a že oni nějak se jim nelíbí ty rozměry, něco i kvůli měřítku a tak. A zatím ještě neodpověděl na ten komentář. Jenom jsem dostal jako sedíčko, že je potěšen, že jsem mu to okomentoval. Takže doufám, že mi aspoň odepíše, že to nějak vyřeším, abych to video mohl udělat. Tak, vrátil jsem se z krámu, kde jsem si nakoupil jídlo, abych se mohl na večeři, protože tady nic nemám. Tak jsem měl takový menší nákup. A jinak jsem dneska nic bohužel netočil, bude mě to možná čekat zítra, když teda že musím do té doby uklidit tady ten byt, hlavně tu ložnici, nějak to prostě sehnat, aby to bylo hotové. Tak to by bylo k tomu a hlavně nesmíme zapomenout naší oblíbenou rubriku, co nám týden dal a týden taky vzal. No, řešili jsme vlastně nějaký, jsem říkal, že tady mám vlastně plán na ten byt a tady to. Zase jsem se vám omluvil, že jsem nestihl uklidit a takový zase podobné věci, jo. A hlavně jsem v úterý dokončil vlastně, natočil vlastně, v pondělí jsem natočil a dokončil jsem vlastně to video vlastně s tím Shelbym. Myslím, že ve středu teďka vyšlo, jo. Myslím, že se mi povedlo ho docela dobře slušně prostříhat, jo. I když taky s tou jako stopáží a i s tou kvalitou toho, že jsem taky víceméně spokojen, ale zase jsem nechtěl, abych působil jako, že jsem super pokročilý modelář, přitom já to mám jenom jako hobby, jo, takže, jo.
Tak to byl ten Shelby, ještě jsme si ukazovali ty dárečky a další věci, jo. A hlavně jsem ještě říkal, že mi přijde ten Artur, zase další plány. Pak jsem se koukal na stránky Dědoles, tam mají ty veselé oblečení, jo. Mají tam úplně všechno, od prostě ponožek, spodní prádlo, já nevím, věci na koupání, plavky, všechno možný, jo. Tak jsem si tam objednal pár ponožek, jo, sice jsou některé takové zavádějící, no, že jsou spíš takové jako friendly, že jsou jako pro oba, jo, takový uni, jo. Některé jsou spíš víc jako, jo, ale dá se to říct, pod oblečením ty ponožky nikdo neřeší, když je neukážete, jo, v botech, tak pak jsem se samozřejmě zase vyjádřil k Ukrajině, kdy jsem prostě naštvaný, že to se teďka děje tam a že prostě oni to furt nějak rozebírají, že si za to Ukrajinci můžou sami, nebo že si to dělají sami. Když už to nemůžou dokázat, tak řeknou, že v tom jede někdo další, no. Takový prostě ta propaganda, prostě ta ruská propaganda, je to kvanta blábolů, který, když se nad tím logicky člověk zaměří, je to prostě kravina. Jenom prostě tady rozumem se nad těma zprávama, které tam produkujou, logicky zaměřit. Přijde vám to jako volovina. Tak jo, že chci udělat to video s tím Zelenským, jo, prostě nějaký, jo. A pak jako, že jsem teda řekl teda pětivodích pětivodstácích, že jsem teda možná ještě rozlobil fanoušky Pelíčků, protože jsem slovo proletáři nahradil právě prorusáky. Jo, že jsem prostě řekl, prorusáci všech zemí, vylište si prdel. Tak. A pak nějak různě ty plány zase jsem řešil a další věci, jo. Je mám to opravdu hodně naplánovaného. No a uvidíme, co bude dál. No, tak já už si myslím, že by to pro tenhle ten týdenní vlog mohlo být vlastně všechno. A já se budu těšit u dalšího týdenního vlogu. Váš Johnny. Tak čus.